Problém nastává, když pětikoalice, která prohrála volby a říká, my akceptujeme výsledek demokratických voleb, i když pan Fiala opakovaně říkal, že ty naši voliči nejsou demokratičtí. To říkal i při volbě, kdy jsem kandidoval na prezidenta. Takže oni jednak říkají, že to akceptují, ale zároveň dělají demonstraci, kde mluví o tom, že údajně vzniká nějaká vláda na mafiánském principu. A nevíte, která? No naše určitě ne. A definitivně poškodili naši zemi privatizací. Proto odchází těch 280 miliard dividend do zahraničí. No, takže závěrem jsem byl překvapen, že jsem se ptal jedného kolegu, že jestli zná pohádku od Christiana Andersena Císařovi nové šaty. Znáte ji? Tam se píše, že je to pýcha, marnivost a touha pro zachování tváře mohou vést k tomu, že člověk a jeho okolí budou podporovat nesmyslné a směšné situace. Pohádka také zdůrazňuje důležitost upřímnosti a odvahy malého dítěte, které jediným zvoláním odhalí pravdu, kterou se všichni ostatní bojí říct. Takže se těšíme, za rok možná to dítě přijde a řekne nám tu pravdu. Mějte se fajn a sledujte mě a taky mě repostujte dalším, aby všichni věděli, jaký my máme názor, protože v médiích vám toho řeknou minimum.